Tak dobrý den, zdravím taky fanoušky Buporu. Jsme na poli s hybridní pšenicí. Je to hybridní pšenice od rody Hiking, což je specialista vlastně BC. Má velmi vysoký výnos zrna, je hodně, hodně plastický a hodně, hodně výnosný. Já tady schválně jsem vytáhl dvě rostliny. Jak se můžete podívat, tak tady tu, co držím v pravé ruce, ta je napadená pyrózama, tady ta je zdravá. Hnedka na první pohled jde vidět ten rozdíl v tom habitusu. Ty virózy prostě napadly tu kytku, tohle je zjevně infekce už z podzima, ta kytka se drží při zemi, vůbec nemá tendenci jít nahoru, naopak stále odnožuje. Když se podíváte, tady je výrazně víc odnoží, ale jsou slabší. To je asi největší riziko u hybridních porostů, ať už ječmene, případně pšenice, díky tomu, že ty výsevky u těch hybridních porostů jsou výrazně nižší. Bavíme se klidně o 1 milionu, 1,2 milionu, proto je to o dost víc náchylné na napadení přenašečem a viróz, ať už jsou to křísy nebo mšice. Vyrozní kytku dáme stranou a podíváme se na krásnou zdravou rostlinu. Tady jde vidět jedno hlavní stéblo, 1, 2, 3, 4, 5, 6 odnoží. Tady jde krásně vidět rozdíl v potenciálu hybridní pšenice, která na podzim odnožuje výrazně rychleji a odnožuje stále i na jaře. U hybridní pšenice je strašně důležitý termín setí. My doporučujeme lidem v poradenství jako Bupor, aby vlastně hybridní pšenice sely i hned po ozimých ječmenech, takže se vůbec nemusíte bát nějakého termínu okolo 15. 20. září. Samozřejmě na to musí navazovat ošetření, které jsou pro hybridní pšenici specifické. Já to tady rozříznu, aby jsme se podívali, jak to vypadá uvnitř rostliny. Stále vidíte, že kolínka jsou žluté, je to tady takový přechod, začíná to zelenat, ta rostlina pořád odnožuje. Pokud bychom se podívali vlastně na porost celkový, tak jde vidět, že rostlin je tady dost. Při výsevku 1 milion 6 odnožích se bavíme o nějakých 600 klasech a ta rostlina pořád odnožuje, takže tady rozhodně nebude problém s hustotou. Tady nějaké doporučení, já bych volil určitě nějakou rychlejší formu dusíků. Není potřeba to tady hnojit nějakýma 3 metrákama, bavil bych se určitě míň, pak to vzít s nějakou regulací v damu. Co se týká těch hybridních pšenic, ten přístup je tady trochu jiný než u klasických konvenčních. Je potřeba na to reagovat a držet tu hustotu v porostu tam, kde potřebujeme mít.